Je tady pan Odvárka, vidím ho jasně, výborně, takže dámy a pánové, naším prvním hostem je Fero Fenič. Fero Fenič, režisér, ale taky producent a v současné době vlastně začínající Febiofest je festival, který ty si vynalez a uvedl na svět. Ano, a tady jsem ti přinesl brýle, protože jsem taky vynalezl první brýle, které se používají po filmu. Zatímco jsou jenom brýle ty 3D na film. Aha. A tohle jsou brýle po filmu. To jsou brýle po filmu, jmenují se Febiokuláry. Febiokuláry, ano. Nebo Febiokuláry. Ano. A jaký to má efekt, když si je dáš po filmu? No, to je právě, že dneska většina filmů je tak depresivní, tak beznadějná, že vlastně to jsou brýle, které ti jakoby zjemní pohled na svět. Jako na, ale víš, že i ty vypadáš líp? Že jo, ty taky. Vypadáš líp, ale ty jako zase na druhou stranu nevypadáš špatně, protože já vím z vlastních zdrojů, ty budeš teď slavit narozeniny za 3 dny, že jo? Já jsem si totiž udělal vlastně festival jako narozeninovou oslavu. Jako narozeninovou oslavu. Vlastně. No a ty jsi udělal festival, no a já tady mám pro tebe takovej tradiční dárek, abys viděl, že my se tady staráme i o muže, ne, o ženy, tady podívej. Ježiši. Dej to fajla, no. Dej to tady. Posaď se. Ty totiž určitě víš, no. Vážení, tohle je můj nejoblíbenější dort z jedné slavné pražské kavárny. No, Richard Hrádek ho posílá. Ano, kafe, kde jsem skoro denně, dá se říct. No, to je neužitelné. On teda vypadá zajímavě, on vypadá jako chlebovej. Ano, ano. Zblízka, ale není. Ne, a nebo jenom s těma brejlema, čověči. Ano, vidíš, s těma brejlema se jí nasytíš. No, a co to je teda za dort? On tomu říká pěnový. Pěnový, takže aha. Já nevím, a nějak no, se to dělá na studeno. To on ti poslal. Jistě, já neumím nic jiného než čaj, takže já... No ale jistě dáš ochutnat potom, by. Jo, jo, jasně. No. A když je to oslava, to oslavíme i s tímhle. Takže všechno nejlepší. A... Prosím tě, protože... Já nevím, jestli tohle jsi někdy použil. Ne, v životě. No, já jsem si přečet návod a tam potom mám asi půl hodiny povinnosti s tím. To já jsem... si zdřímnu no. Zatím. Budeme stát celou dobu, no to bude hned. To když dohoří, tak to musíš dát do kbelíku s vodou. To tam je napsaný. A do 24 hodin to mám zakopat do země. Čili, já, jestli ti to nebude vadit, tak skončí pořád, já s tím mažu na zbytov. Dobře. No, ale hoří to pěkně dlouho, to se mi na tom líbí, víš. Ale vy věříte mi, že toto je moje první oslava narozenin. Já zásadně narozeniny neslavím. Skutečně, no, že poprvé v životě mám dort a mám jakousi svíčku, nebo co to je? No, to je rachejtle taková, no. Ale já se bych chtěl zapálit víc, ale jak vidíš, ono sotva stihnem jednu, hele. No. No, je otázka, jestli ještě budou další hosti s ohledem na tu svíčku, ale všechno nejlepší. Můžeme si takhle přát dokola, dokud ona jede, jako... A kdy máš narozeniny ty? Já nemám. Nemáš? Já je vzrušil. Kvůli nudě. No. Ne, já nikdy neslavím, já prostě nevím. Moji rodiče to neslavili, oni promiň, to brali to jako... Promiň, začíná pálit dole, a něco možná předám, když bys byl tak hodný. Jakože, je. No, už to skončilo. Tak já mám teďka to jít zakopat, jo. No, teďko se s tím má udělat asi 10 úkonů, ale já si to nechám takhle. Počkej, já to udělám takhle. Tak, já na to pak zapomenu, napiju se. Bude to dobrý. Tak se může... Počkej, tady je dřevo, tam ne. Já jsem si přičet ten návod a já teďko se na tebe nemůžu soustředit, aby jsme nepodpálili tady sál. Já to budu také držet z bezpečnostních důvodů.
Ale tak teď začíná Fabiofest a ten Fabiofest se ale rozrůstá dobře. On začal tak jako takový pražský festivalík, viď? A teďko už je jako pořádně rozrostlej. A teď sem začíná jezdit ty slavný hosti, jsem koukal. Oni jezdí stále, ale letos se povedlo prostě neuvěřitelné, že hned na úvod máme tři velké světové hvězdy. Skutečně napříč generacemi, dá se říct. No taky vyjmenuj, Kim Novak přijede. Kim Novak, ta už přišla. A ta už moc nejezdí, protože dámě je 82 let, ale ano. Nikdy nebyla vlastně v České republice, prý jenom jako dítě a přitom má kořeny odsud. Pardon, Zakopat, jo? Pochází z té komunity čikákských Čechů. Promiň, já to dám zatím sem, pak to budeme dlouho takhle, jíst, dobře, jo? Já bych se rád na to díval, co? Tak, no. A se nám už ani nechodí na jiné festivaly, takže to je dost velký úspěch, že se nám je povedlo, dva roky jsme ji přesvědčovali. Pak přijde francouzský režisér Jean-Jacques Annaud, to je takový autor 7 let v Tibetu, Jméno růže, ty slavný, nádherný filmy. A pak přijede Alan Rickman, což je herec, kterého já znám, ale já jsem vůbec netušil, že on je tak v Čechách populární, protože všechny moje kamarádky se zbláznili a volají mi o vstupenky, protože tvrdí, že vlastně to je idol žen nad 40. Opravdu? Ano, nevíš o tom něco. Musím podívat, jak on vypadá. No pravdu. Ale ty říkáš, že Kim Novak nikam nejezdí. A jak ji teda přesvědčuješ ty, nebo kdo ji přesvědčí? No, měli jsme určitý kontakt na ní. Ona byla v Cannes před 2 lety, protože hrála v Hitchcockovém filmu Vertigo, který tam byl vyhlášen jako nejlepším filmem dějin. Ona je jediná žijící z tohoto filmu. Už všichni zemřeli. Takže ji přesvědčili, aby tam přišla. A já jsem tam přes jednu novinářku se dostal ke kontaktu na ní, ale byl to problém, protože jí se už nechce létat a už vůbec do Evropy. Ale jak jsi přemluvil, na co? Jako? No, nejhlavnější byly dvě věci. První, ona maluje, ona je vlastně vystudovaná malíška původně, takže že ji tady uděláme výstavu a bude mít ve Strahovském klášteře. A druhá věc byla, že vlastně nikdy neviděla vlastně rodiště svých prapředků, takže... Aha. Je to nějaká jeho česká vesnička, kam ji chceme odvést. No. Tam bude, doufám, pozdvižení, nebo vůbec někdo v té vesnice ještě bude. No pozor, abys nebyl překvapený. Oni někdy dělají to, jestli z tebe jsou venku vedle, tak tady ne. Jako. takže asi to byly hlavní důvody, že myslím, že měla touhu ještě se sem někdy jako podívat. No. Ale to je zajímavý, protože ty jsi člověk, který dělal tak, jaksi tvůrčí práci a režíroval filmy a dokumenty. A tebe to baví takhle organizovat takový festival? No, to je strašná věc to organizovat. Už mě tolik nebaví, protože po 20 letech už jsem byl tak dobitý, že vlastně jsem hledal někoho, kdo by tom pokračoval, což se povedlo najít tým lidí, který to vlastně teďka dělá. A já jsem spíš už takový jenom čestných funkcích ta ozdoba. A jsem tomu rád, protože už jsem se taky cítil vyhořelý, což je logicky, no, už když se to blížilo, už jsem měl takový ty tady pohyby v žaludku a... To já mám někdy bez festivalu. Prosím tě, teďko začíná díky novým technologiím velká nezávislost v produkci čehokoliv, co natočíš. Tak kdybys dělal třeba českou sodu? Já dneska by z mnoha věcmi jsem vůbec neuspěl, co jsem dělal v 90. letech. Nikde. No, a s českou sodou to už vůbec si nemůžu představit. No, ale za to nemůže nikdo jiný než ty televize, ty producenti obsahu? Ne, ale i politici. Tady se změnil vůbec přístup. Všimněte si, stačí nějaký jediný nějaký prostě ironičtější postřeh, třeba v nějakém pořadu, už politik protestuje. No, že protestuje, by nemělo vadit, to, vím, že to je všem ale v 90. letech ani neprotestoval, nedovolil si to. A tak on by dostal českou sodu, on by přestal protestovat potom. Ale oni jim rádi uhnuli všichni, že jo? Je to pravda, přitom já si myslím, že národ je tak frustrovaný, že si českou sodu zaslouží, že by ji potřeboval, mít denně doušek a myslím si, že by... Třeba něco takového vznikne, nebo náznaky jsou, že se něco takového objevuje. Ale ty seš vlastně zajímavý v tom, že ty si, pokud se nepletu, inicioval i to, že letiště Václava Havla se jmenuje letiště Václava Havla. Jo. Já pamatuju, že tenkrát jsme spolu něco korespondovali. Jo. A to byla taková tvoje iniciativa, která se mi zdála ohromně chytrá v tom, že to je tradice ve světě, že letiště je pojmenovaný. Byl to vlastně nápad nebo podnět od jednoho kamaráda, který těsně po smrti Václava Havla jsme si telefonovali a už se objevovaly takové první náznaky, jak ocenit Havla. No ale jaký to je, když přijdeš s takovýmhle nápadem? Nikdo tomu nevěřil. Já jsem
taky nebyl na 100% přesvědčen, že se to podaří, protože ty první reakce, pokud si vzpomínáš, byly hodně odmítavé. Dokonce jeden politik řekl v televizi, že nějaký fenič nebude tady říkat vládě, co má dělat, nebo někomu tady vysílat nějaké signály. Ale já jsem takový tvrdohlavý Slovák, vesničan, který, když se do něčeho pustí, tak většinou jsem vždycky všechno dokončil. No ale to mě řekni, protože třeba to, že zavoláš někomu do světa, aby podpořil tu myšlenku, ano. A tak to si... Ale třeba tady v Česku, to, jak říkáš, kterýho politika, nebo tak to musí být hrozně problematický, jako jak to typovat, nebo... A teďko co? No jak by si typoval? Hledal jsem slabý článek ve vládě. Hledal jsi slabý článek ve vládě, hledal jsem slabý článek, hledal jsem člověka jednoho, který by se jakoby přidal. Tady, a který by jim to pak tam rozložil. No dobře, ale a našel jsem takového. No ale člověka. Víš, jak to je, oni ti to slíbí, pak to neudělají, takže s tím si počítal taky nebo... Já jsem počítal se vším, ale ten člověk byl velice důvěren. Byl to mladý člověk, nejmladší ministr, který byl ve vládě, a já jsem věděl, že nebude mít, nebo tušil jsem, nebo předpokládal, že nebude mít takové výhrady, nebo nebude ještě tak politicky vyspělý jako ty ostatní, a že k Havlovi může mít jaksi vztah nějaký s respektem. Vztah, ano, protože k jakým osobnostem z minula se můžeme obracet z naší doby, že jo? Tak. A to byl minister dopravy, já bych ho klidně řekl tady, no minister dopravy Pavel Dobeš. Pavel Dobeš. 30letý. Aha, jo, ano, a to byl a to bylo štěstí, protože zároveň to letiště vlastně spadalo do jeho rezortu. A tento jakoby článek se povedlo jak si získat pro to, a dá se říct, že to byl ten člověk, který tam to uvnitř jak si poposunul. No a mezi tím samozřejmě hodně pomáhly média, jako novináře, všichni byli strašně tomu náchylní, takže nakonec... No nakonec se to povedlo a je to tvoje velká zásluha. Ale musím říct ještě jednu věc, že to je moje nejpřekvapujícíší zkušenost, kterou jsem měl s tím, že jsem nikdy v životě se nesetkal s takovou nenávistí, zlobou, nepřátelstvím. Nedostal jsem nikdy v životě tolik vyhrůžek, dokonce i vyhrůžku zabití. Tam se ten potenciál národa, o kterém jsem mluvil, že by se dal využít v České sodě, tak tady se objevil, tady se projevil negativně v takovém neobvyklém rozsahu, že třeba nějaký člověk mi psal denně asi 3000 stránkový rozbory Havlový prostě osobnosti, jako jak zničil svět a národ a všechno. A to psal každý den. Každý den? Ano, no, každý tak on den. To napsal asi, jenom to upravoval asi. A... Ano, máš pravdu, protože já to nečet samozřejmě, takže vůbec nevím. A mám jeden krásný zážitek, to musím říct, protože už to pominulo, bylo to pojmenováno, bylo to asi měsíc poté, já jsem na Národní třídě v stánku kupoval kytku a najednou přišel pán, takový zhrbený dědeček, měl dvě igelitky a zastavil se u mě, podíval se na mě a říkal mi, vy jste pan Fenič. A protože jsem se setkal s tím, že občas mi někdo poděkoval, nebo objal něco, tak jsem teda řekl, že jo, to přiznal. A ten pán se jako vzpřímil, naplival na mě, normálně chrchl takhle mi do tváře. A teďka ta prodavačka, co mi chystá tu kytku, tak vzala nějaké koště, běžela ven, protože mi chtěla nějak pomoct. Jako hnala toho dědka teda. Chtěla ho hnát, ona ho chtěla hnát, ale ten dědek, jak chrstnul, řekl, za toho opilce a kurevníka Havla a vztyčil se a kráčel dál. A já jsem se na něj koukal, já jsem byl fakt v šoku, nebyl jsem schopný ani protestu, ani... A jsem se na něj koukal a najednou odcházel jiný člověk. To byl vyrovnaný, vysoký, napříjmený starý člověk, kráčel hrdě. To možná byl největší čin jeho života. A já jsem si říkal, já jsem vlastně udělal dobrý skutek. Jo? Já jsem prostě pomohl jedné rodině. Dneska večer u nich bude doma hezky. Jo? Měli dort možná. A možná si udělali dort. A tak dále jsem si říkal, vlastně... Ještě kdybych... ta rodina říkala, a ukaž, jak si ho flusnul. Ano, flusnul, přesně tak. Dědo. Pak jsem si říkal... Pak jsem to říkal nějakému známému a ten říkal, ty vlastně můžeš dělat velmi zaslužný jako čin, že můžeš takhle třeba pomoct dalším občanům České republiky a změnit tady náladu. A ty bys si mohl udělat takový kiosek, Ferofénič, s nápisem Flusněte si. Flusněte si 10 korun, dával bych to na charitativní účely třeba.
No a dokumenty, jako si dělal ty série Gen a takový, to už neplánuješ? To bys mohl dělat na webu třeba. Já jsem na nějakou dobu z toho všeho odešel, jsem si už potřeboval odpočinout, měl jsem s bývalým ředitelem České televize takový nedobrý vztah, protože ano. Jsem ho často kritizoval a myslím si, že on tam položil ten základ toho stavu té určité demoralizace té instituce a takže je logicky, že jsem musel odejít a zjistil jsem, že je krásně žít bez toho napětí. No ale kde bys to dneska mohl dělat možná, nebo... Asi mohl, samozřejmě nabízí mi dokonce nějakou spolupráci, uvažuji o ní v horizontu třeba příštího roku. Jo, protože ano, to bylo ano, něco, ano. Co tady taky vlastně od té doby není. No hlavně, já si myslím, že to je úkol veřejnoprávní televize, ona by měla vytvářet takovou databanku národa, zaznamenávat nějaké kulturní hodnoty, protože ona nemá kopírovat komerční televize a dělat seriály a la Ulice, ale naopak právě to, co teďka třeba připravuje na Husa, nebo tyhle ty filmy, vlastně dělat to, co ty ostatní nedělají, co komerční televize nikdy nebudou dělat. On teďko i nenávidí Zeman, tak by se mohla udělat nějaká série o něm. No, komická, jo, no. Komická. Ale musel by to udělat vybraný režisér. Jenom. No a nebo několik režisérů, aby jako se na tom střídali, aby vlastně celá kulturní fronta se vyžila. Ano, jasně. A on by o ten vztek možná přešel. No možná hlavně... Něco by dokonce mohl hrát Ovčáček v něčem. Ten ne, já... To si ani neumím bez něho představit. Taky to, jako, ano, samozřejmě, to už je, no, to už je druhé, no, druhá polovina osobnosti. To je druhá polovina osobnosti za prvé a za druhý. On má takový zvláštní šmak, že bez něj by to bylo škoda. Určitě, to určitě. To je strašně silná figura. Je to komik rozený, že jo? Výborný, skutečně výborný. No tak zkus nějaký cyklus, Ovčáček, Čtveráček nebo něco takového. Jako pro děti, že by to bylo, jo? No pro děti takový divný děti možná, ale... Ferofenič!